Dámy a pánové, dnešním hostem na Jedalo streamu Standa Show bude Petr Kučera. Dobrý večer. Architekt, urbanista a člověk, se kterým se teďka projdeme po tady téhle tomto místě, což, jak jsem se dočetl, tak je největší sídliště v České republice. A druhé největší v Československu. Mají v Bratislavě větší. Petržalka je větší. Petržalka je větší. Ale to je legenda, ale jižní město je taky legenda. No, to samozřejmě. Pravidelné rozhovory můžu dělat díky vaší podpoře na www.patreon.com/standashow. Mrkněte na to. Tak, jižní město už teda víme, je největší sídliště v Praze, v České republice, druhé největší v Československu. A má, bylo budováno pro 100 000 obyvatel a bylo rozděleno na dvě části, jižní město Římská 1 a jižní město Římská 2. A my si projdeme jižní město Římská 1. Jinak, soutěž na něj se konala v roce 1967, až bylo vysoutěženo. Mimochodem to bylo v takových těch uvolněných dobách 60. let, takže architekti plánovali ty velkolepé věžáky s těmi terasovitými podnožemi a dálnice a rozsáhlou zeleň a lávky, nadchody, podchody. No ale pak přišel 68. rok, trošku se jako obrátili kola osudu, přišla normalizace, takže pak sídliště se realizovalo v poněkud zjednodušené, masovější, průmyslovější podobě. S tím, že nebylo nikdy dokončeno, takže jižní město 2 částečně nebylo dokončeno a taky nebylo dokončeno jeho centrum, protože na pomezí jižní města 1 a jižního města 2 mělo být centrum a vidíte, že místo centra je tady pole, je tady nic. Takže stanice metra Opatov, původně Družby, tak u ní mělo být náměstí s obchodními pasážemi, výškové budovy, hotely, správní administrativní budovy, nádraží ČSAD, hlavní přestupní stanice mezi dálnicí a metrem, pak také velké parkoviště a to všechno se už nerealizovalo. Takže se realizovalo bydlení, základní vybavenost, ale ta vyšší ne. Takže tady vidíte třeba na jedné straně vstup do metra, ale na druhé straně taková podivná bedna, posprejovaná, ano. To měl být druhý vstup do metra. Aha. A tady to mělo vypadat trošku jako na Budějovické, takže taková ta podzemní pasáž, se vybavuje a po stranách věžáky. No ale na to už nebyly peníze a nebyl čas. A vidíte, že tady do dneška nic jako není. Takže vstupní brána na jižní město vypadá takhle. A proč se to nedostaví dneska, už je 25 let po revoluci? Tak protože se to musí nějak správně zdevelopovat. Takže to developování postupně probíhá, ale tak vyvolává to různé sympatie, pak zase antipatie, pak jedno za 4 roky se vymění vedení městské části, takže je to složitý proces, no, ale určitě tady za pár let něco vyroste, protože mít takhle velké pozemky u stanice metra, no, tak to je velmi lukrativní. Takže tady jasně stojíme na místě, kde bychom viděli to náměstí, takže můžeme fiktivně představovat. Tady na jižním městě, já jsem tady bydlel jeden čas a tady, jak teďka se procházíme, tak tady jsem chodil běhat. Já jsem bydlel tamhle, tam jsem se taky proběhl. Dozadu za tím Opatovem, tam jsou takový domečky, taková čtvrťvilová. A pak jsem běžel až k těm firmám, co jsou na Chodově, takový ty IBM a tak. Tam jsem vždycky jako 20letý kluk si říkal, že tam budu jednou pracovat. To je pointa té storky, kterou teď říkám, nemám lepší pointu. Ale chodil jsem tady běhat a říkal jsem tomu taková jako panelová, mezi panelákama prostě jsem se proběhl, docela se mi to líbilo. Taková panel story to byla. Taková panel story. Co říkáš na to, jak se dneska ty paneláky obarvují do těchhle z těch jako barviček veselých? No, tak musím říct, že dneska už z toho noční můry nemám. Noční můry jsem z toho měl někdy tak ještě před 5-6 lety, protože byl takový ten zvyk, že co vchod, to jiná barva, zkrátka jak se lidé vyspali, jak se bytové družstvo dohodlo. Samozřejmě nesměla chybět meruňková, ostře zelená, ostře modrá, prostě optimistické barvy. Z toho mi bylo spíše nevolno, se přiznám. Ale člověk to chápe, že po těch desetiletích šedi, zase když tě byla šedivá většinou, tak prostě lidé chtěli zateplit a chtěli to mít hezky barevný. Ale dneska už je lepší čas, takže dneska už ty barvy hlídají. A právě uvidíme na jižním městě, že úřady už dneska třeba se snaží, aby lidé vybírali jenom z omezené palety barev, aby ty
vchody měly stejné barvy, aby to nebylo co vchod, to jiná barva, jo. Takže tyhle ty, to už je takové, bych řekl, přiměřenější, ale uvidíme tady na Jižním městě i situace a příklady, kdy ty domy jsou barevné dobře. Ale třeba tady co vchod jiná barva, promiň, co vchod jiná barva, to je fajn. My máme v Bruntále co vchod jiná barva a do toho 3 meruňkový paneláky, ale každý odstín tý meruňkový úplně jiný. No tak vždycky, jak to se chytne, že jo, nebo v tom Primalexu, té paletě, jak si člověk vzorník vybaví, tak znakem ukáže, jak to dopadne, no. Ale mimochodem tady ten vysoký věžák, ten je v původním stavu, jo, a to už je pomalinku zácnost, protože většina panelových domů už dneska je, aspoň v Praze, opravená třeba, takže potkat panelák s tou originální fasádou je skoro zácný, takže tady ještě poctivý šedý panelák, kde aspoň ty štítové stěny byly nabarveny hnědě, aby to působilo tak jako ličtěji a příjemněji. A mě tenhle ten panelák přijde pěknější, jak tam ten teda. No mě taky. Ale člověk musí pochopit, že v 90. letech barva šedá byla naprosto zakázaná. Jo. Dneska už zase se vracíme k tomu, že vlastně ty odstíny šedý nejsou tak ošklivý. Ale v 90. meruňká šmoulí modř, jako zelená, tyrkysová, jako nějaká ta divoká esmeralda, že byl seriál, telenovela. Takže ta divoká barevnost 90. let už dneska ustupuje a bílá šedá se zpátky vrací do hry, což je podle mě dobře. Mm-hmm. Jinak tohle jsou dva z nejvyšších panelových domů Jižního města. Ještě pak potkáme ty nejvyšší, takzvaný hotel Kupa, což je i nejvyšší panelový dům v České republice. Teď nevím, který je který, ale jeden z nich je ubytovná, tuším, v majetku města, druhý z nich je státní. No, možná bych typl, že ten státní ještě nemá tu opravenou fasádu, ale tak uvidíme. Jo, ale ten Pražský hrad jsme minuli. Můžeme se podívat na Pražský. No, tady málo kdo ví, že z Jižního města jde vidět Pražský hrad. Ale tak ten bude na dalekohled, ne? No skoro jo, ale tak můžete ho tam tušit. Takže ještě takhle tam už tušíme Petřínskou rozhlednu. Připravte si takhle lupu, dámy a pánové, kdo první najde Pražský hrad, vyhrává nevím co. Jo, no já to zkusím popsat, jo. Tak no. Přede mnou je takový vysoký věžák, skleněný, mezi těmi paneláky vysoký dům. Ano. Jo, to je u archivu hlavního města Prahy. A teď vlevo od něj jde vidět na obzoru kopeček a věžička, to je Petřínská rozhledna. Mm-hmm. Tím pádem vpravo od věžáku tam jako vykukuje Pražský hrad, ale on jde sotva vidět okem teda teď, no. Ale je tam. Opravdu tam je. A mimochodem tohle je jeden z nejvyšších bodů Prahy. Takže to? Je to jeden z mnoha nejvyšších bodů Prahy. Mount Everest Prahy. No tak my jsme teď přibližně v úrovni Petřínský rozhledny, jako výškově. To jde vidět. No. Takže tady jako je vizuální propojení. No a vlastně na tom nejvyšším bodě Jižního města, kde teď se nacházíme, kousek od něj, tak jsou i ty nejvyšší věžáky. Takže vytváří takovou jakousi spojení no, historického centra socialistické metropole a tady toho panelového ráje. Mm-hmm. Takže to bylo ale luxusní bydlení na tu dobu, ne? No, tak luxusní bydlení. Nebo dneska, se říká, že je drahý výhled, že se za výhled vždycky platí, no tak tady měli dobrý pravda výhled. Pravda je, že tak tehdy se tak úplně jako neplatilo, protože ty byty se přidělovaly, že a na základě jakého klíče se člověk dostal do 13. patra, to teda nevím. Na základě kontaktů, to byl ten klíč. Předpokládám, že asi jo. No, tak jako. My jsme byli v prvním patře, mi tak napadá teď, no, ale jako na jiném sídlišti. Když se to, tady byly pole, jako předpokládám. To je, ano, to je důležitý tady. Abychom věděli, jak to vůbec vzniklo, jo, tak na počátku všeho bylo to, že v 60. letech se plánovači, jaksi soudruzi plánovači, rozhodli, že než stavět menší sídliště po Praze, typu Invalidovna, Malešice, Hloubětín, které byly pro 5 až 10 tisíc obyvatel, tak bude lepší postavit 4 velká sídlištní města. Mm-hmm. Jižní město, Severní město, Jihozápadní město a Východní město a každé pro 100 tisíc obyvatel. Jo, takže na počátku byl ten nápad opravdu to pojmout masově, zprůmyslně to stavebnictví a typizovat tu výstavbu obytnou a vystavit ty čtyři obrovské celky. Kvůli tomu v roce 1964 se rozšířila Praha. Jo, takže k Praze byly připojeny další obce a hlavně ty plošiny kolem Prahy, protože ty velká sídliště potřebují být na rovině. Mhm. Kvůli jeřábovým drahám, kvůli rychlosti té proudové výstavby. Takže v roce 1964 se rozšířila Praha, respektive skočila z toho Litochlebského náměstí zhruba do dnešní hranice, plus mínus, vlastně ještě rozšiřovala pak v roce 1974. No a v těchto místech byly pole. To byly pole,
mezi, a byly zde staré vesnice, Litochleby, ta vzala celá za své, na jejím místě dneska Litochlebské náměstí, a pak taky starý Chodov, z toho zbyla ta Chodovská tvrz, mm-hmm. a staré Háje, jo, takže ty názvy tady jsou zachovány. Takže byla tady teda vesnice, co se jmenovala Háje? Byly tady Háje a jsou tady do dneška zbytky, protože ta vesnice byla zbourána, zůstala z ní kaplička a na jejím místě je sídliště. Mm-hmm. Jo, ale vlastně na místě sídliště byly pole. Jo, takže pole. A jediné, co tady zbylo, tam se půjdeme podívat, je hřbitov. Takže tady uprovřen za vesnicema na kopci, jak to je bývá na tom venkově, byl hřbitov a ten tady zůstal dodnes. To je takový bizarní hřbitov, protože je umístěný uprostřed sídliště. Mm-hmm. Takže zde byla pole, no a v roce 71 jsem tam najeli ty bagry a začali stavět to jižní město 1. Mimochodem ty objemy výstavby byly opravdu značné. Jestli člověk vezme, že za 10 let se postavilo byty pro 69 tisíc obyvatel, tak to je takové tempo výstavby, o kterém se nám teda samozřejmě dneska ani zdaleka nezdá. Kolik se staví dneska? No, málo. Zlavy to nevím, třeba 5 000 bytů, a to je hodně, takže málo. A když si ještě vezmeme, že souběžně s tím probíhala stavba dálnice D1, stavba vodovodu Želivka Praha, stavba metra, stavba vybavenosti, takže 11 jeslí, několik základních škol, zdravotní střediska, tak ten objem výstavby byl ohromný. Jo, ten takže důvod, proč se stavělo, tak byl ten velký počet dětí, co se rodilo v 70. letech? Mimo jiné, že populační exploze, to je pravda, že ty ročníky byly původně silný 50. ročníky, tak ty rodily v 70. letech, že 70. léta. Dále lidé se stěhovali do měst za prací, čím dál více. No a také se stěhovali z těch nevyhovujících starších bytů z centra. Jo, takže tam byl i motiv, jak si mít to bydlení standardizované, zdravé. Jo, protože samozřejmě ty žižkovské pavlačáky jako byly horším standardu. Takže se i do budoucna plánovalo, že poté, co se dokončí ty velká sídliště, tak se do nich můžou začít stěhovat někteří lidé z těch problematických částí, centrálních částí města, a ty se můžou naopak potom asanovat a stavět znova. Ale na to už nedošlo. Protože to bylo součástí jakéhosi rozsáhlého plánu. A také důležité se uvědomit, že Praha vždycky procházela bytovou krizí. Měla nedostatek bytů už od konce 19. století po dobu celé první republiky a i za minulého režimu. Jo, takže pořád byl převis jako poptávky nad nabídkou. Navíc za druhé světové války se nestavily byty, navíc ještě byly poškozeny válkou 10% bytového fondu. Takže Praha pak po válce doháněla skluz ten deficit bytový a dohnala ho až díky výstavbě těch sídlišť velikých. Takže to už byly takové objemy bytů, že se stačilo vykrýt poptávku a nabídku. Takže sídliště dneska docela jako se hejtějí a lidi je nemají rádi, ale vlastně bylo to řešení nějakého velkého problému, který bylo třeba vyřešit. Bylo to řešení, samozřejmě se všemi výhodami a nevýhodami. Tak a teď ten hřbitov. Ono teda bohužel je zavřeno, že my tady jsme už pozdě večer, ale určitě tady necháme diváky nakouknout. Napřed koukněte tímto směrem. Jo, zákaz vstupu se psy. Tady je starý hřbitov, jo, že člověk vidí staré náhrobky z doby první republiky a tak dále. A pozor, přes uličku se nachází nový hřbitov, Urnový háj. A já mu říkám, to je takový jako jižák malinký, jo, protože to jsou vlastně takové paneláčky, ty urnoviště, takže tady je unikátní ukázka starého tradičního hřbitova a pak takového posmrtného paneláku. No, takže ty řady trošku, urnových míst v kolumbárium, samozřejmě provedené jako z betonu, jo? Takže okolo jsou ty paneláky králíkárny pro živé a tam jsou ty paneláčky kolumbária pro mrtvé. To je bizarní, že? To se jen tak jako nepotká. Hele, ty seš architekt, takže mi určitě zodpovíš otázku, co se mi strašně dlouho honí hlavou. Ano. Když to komunisté stavěli, dobrý, je tady nějaký problém s populační explozí nebo s nedostatkem bytů, který je třeba vyřešit. Ale dalo se to za stejné peníze, které ty komunisti měli k dispozici, postavit lépe, kdyby to dělali osvícenější lidé třeba, nebo prostě na ty peníze a na tu dobu, tak je to udělané přesně tak, že to odpovídá to. No, to je záludná otázka. Tak jako vždycky se dá všechno udělat lépe. Jo, ale ne nějak dramaticky jako. No ne, tak za minulého režimu existovaly pouze státní podniky stavební závody, takže šla ta výstavba plánovat dlouhodobě, byla navázána na rozpočet státní, dělali se takzvané směrné hospodářské plány, k tomu ty územní plány, takže zkrátka bylo daný, že v následující 5 letech se má postavit 20 000 bytů, jo, každý kraj měl svoje krajské stavební závody,
ve výzkumné závody ty panelové soustavy vyvíjely a prostě se vymýšlelo, jak stavět co nejrychleji, nejefektivněji, nejlevněji na nějakém přiměřeném standardu. Prostě to byla hromadná výstavba. Mimochodem, sídliště to není nic specificky komunistického. Že? Podobně se sídliště stavěly v západní Evropě, ve Francii, Velké Británii, západní Německu, ale tam ty developeři byli menší. Že? Tady vlastně developer byl jeden a to byl stát. A ten měl samozřejmě neomezené množství finančních prostředků, ale samozřejmě, když je někdo jeden, tak tam máte, tak je tam i větší tlak, větší tendence mít víc zmetku, víc to zašulit, jo? Takže kde není kontrola, tak nastává jako bordel, takže ta výstavba měla vlastně své nevýhody, jako měla své jako chyby, které se třeba odlaďovaly na těch dalších sídlištích, jo? Třeba na Jižním městě se neodladilo, že ty řady domů jsou příliš monotónní, a je to celé sídliště takové jako nelidské trošku tím měřítkem. Jo? Tak třeba na Jižním městě 2 už se to odladilo, že jsou tam vytvářeny z těch panelových domů takové jako domovní bloky, průchody, ty panelové domy jsou různě barevné a mají na sobě takový ty veliký znaky, aby lidé se orientovali, kde jsou. Jo? Takže prostě to byl pokus omyl. Tady třeba říci, že Jižní město je první takhle masové sídliště, že? V Praze, které se stalo pro 100 000 lidí najednou. A tady je taková vsuvka zase pro milovníky brutalismu, krásný betonový plot ohrada na Popelnice. Tak, vydáme se tímto směrem třeba. Ještě k té mojí původní otázce, tak zeptám se konkrétně, třeba dispozice těch bytů. My všichni, myslím si, že už pomalu známe nazpaměť, protože ty byty byly všude stejný skoro, že jo? Já nevím, kolik existovalo typů těch bytů. Dali se ty dispozice těch bytů na tu metráž jako udělat chytřejc, nebo kdyby se to dneska stavilo? Tak to je otázka, čemu říkáš chytřejc. No, vycházejí z té doby. Prostě doba je taková, že každý člověk bez rozdílu vzdělání má právo na bydlení, má na byt. Má nějakou normu, která mu na základě toho, kolik má dětí, určí nějaký bytový standard. To je důležitý. Vlastně tehdy to bylo standardizovaný, takže nebylo možné, že by si svobodný mládenec koupil 6-pokojový byt. Prostě na jednoho člověka tolik metrů čtverečních, na dva tolik, plus jedno dítě tolik a na základě tohohle člověk dostal, obdržel byt. Že? Takže on ten systém fungoval úplně jinak, takže prostě všichni byli dány do nějaký šablony, podle nějaký normy a podle toho se předělali byty a tomu odpovídaly i ty dispozice, jo? Takže počty pokojů a tak dále. A druhá věc, ta standardizace a typizace, kromě těch bytových jednotek, tak šla i do detailů jako třeba nábytek. Že každý si baví sektorový nábytek, že jo? Sektorové kuchyně, sektorové obytné stěny, dneska už taky člověk vlastně nezná. Jo? A ten sektorový nábytek se vyvíjel do těch předem daných dispozic. Jo? Takže ono všecko se vším souviselo a všecko bylo sešněrované do norem. Jo? Takže ten člověk byl do jisté míry normalizován. Jo? Takže jako šlo to dělat lépe. No to, no. Dělali se ty byty? Dělalo se to tak, jak se to prostě dělalo a dneska se tak nedělá a asi je to dobře, protože asi si vážíme toho, že si můžeme koupit byt, který chceme a ne, který nám je přidělen na základě toho, jestli máme děti nebo ne. Na druhou stranu jsou lidi, kteří řeknou, že není fér, že když má někdo čtyřčlennou rodinu a nízký příjem, že má malý byt a když to co nějaký bohatý samostatný manažer bezdětnej si koupí 4 spokojáky. Takže tady se i střetává pak názor na svět, jo? Kapitalismus versus socialismus, jo? Takže prostě byl to jiný svět. Jiný typ výstavby, v jiných svět podmínkách společenských a tomu odpovídá všechno. Od těch domů, přes jejich dispozice, přes vybavení, habitek, všechno. Třeba ty panelové domy, tak ono je několik typů. Tady třeba důležitý říci, neplatí, že by jeden typ paneláku, no třeba 4, byly po celém Československu. Jo, není to tak, prostě v Brně jsou jiné paneláky než v Praze, jiné než v Ostravě. Jo, je to tak, že Československo bylo tehdy rozděleno podle krajů v podstatě a v každém to kraji působily jiné projektové závody, jiné stavební podniky. Jo. Takže každý kraj si vyvinul do jisté míry svou pro tu lokalitu typickou panelovou soustavu. A když třeba mluvíme o Praze, tak tady na Jižním městě se vyvinula soustava VVU ETA. Takže to byla jedna z mnoha panelových soustav VVU ETA, to podle toho, že to byl výzkumný a vývojový ústav stavebních závodů hlavního města Prahy. Jo, takže ty paneláky typu, co máme na Jižáku, tu VVU ETU, která má nějaké speciální rozpony stěn, speciální panely, řešení těch loďí a tak dále, najdeme pouze v Praze a ve Středočeském kraji. Nenajdeme jich v Brně. Jo, takže k tomu navádím teď jako diváky, aby si nemysleli, že paneláky jsou všude stejný, nejsou, ať si všímají těch rozdílů. Prostě sídliště v Brně je jiné než v Praze.
Jo, je šedé, ale jsou tam ty rozdíly. Mm-hmm. Jo, že to jsou všechno panelové domy VVU ETA. A teď ty bytové domy mají takový jako dvě základní. Dva základní principy. Buď to jsou domy třeba bodové, to je tady, takže domy, které jsou rozvinuté do výšky. Jo, a teď zase záleží, jestli to je 8 pater, 11 pater, 13 pater, anebo to jsou domy deskové, třeba tamhle vzadu, to jsou takové ty dlouhatánské hradby, jo, tvořené těmi jednotlivými sekcemi. Jo, takže to je jenom taková základní typologie, panelové domy deskové, panelové domy bodové, mm-hmm. do šířky, do výšky. A vysoké deskové nejsou, jo? No tak ono to spočívá v té panelové soustavě, jo, takže ona má nějaké limity do výšky. Jo, takže ty jsou různých výšek, já tam někde i v taháku napsaný, tak se pak třeba podívám, až mě bude zabírat a řeknu to, jo. Ale jako jsou různých typů, takže dohromady tady jsou tady jako několik typů domů panelových, ale je to jedna a tatáž panelová soustava, která, teď si to vymyslím, jo, tak nikdo neberte za slovo, má třeba 23 typů panelů, jo, a z toho je možné složit těle těch x typů domů. Je to, je to taková stavebnice, jo, velikánská. Dámy a pánové, jste na live streamu, takže já průběžně čtu, co píšete do chatu. A bylo tady téma parkovacích míst. Dneska je v sídlištích solidní nedostatek parkovacích míst, což můžeme ostatně i tady vidět, všude auta. Když se to designovalo, ty sídliště, tak byly poddimenzované, předpokládám, no, parkovací místa. Ano i ne. Tak na jednu stranu, častý problém těch sídlišť byl takový, že architekti urbanisté si vymysleli sídliště, jo, k tomu odpovídající parkovací plochy, že zase na to existovala norma, prostě na kolik bytů je třeba jedno auto, jo, to schválně říkám teď, protože dneska to je spíš jako kolik je aut na jeden byt, jo, takže to je ta stupeň motorizace, jo, ale zkrátka ty urbanisté navrhli nějaké parkovací kapacity, no a pak přišli právě nějaký soudruzi plánovači, kteří řekli, no jo, ale my potřebujeme postavit tady podle tabulky ne 5000 bytů, ale 10000 bytů, takže ty panelové domy budou takhle, jaké máte, a ty ulice a parkoviště, ale my ty panelové domy uděláme dvojnásobně vysoké. Čímž se staže, takže tady častý problém je třeba na jižním městě a jako jiných jako panelových sídlištích, třeba na jihozápadním městě, že ty kapacity byly navržené na tehdejší, jako na tehdejší poměry správně, ale prostě těch bytů bylo budováno víc. A k tomu druhá věc je stupeň motorizace. Jo, prostě každý ví, že aut, já nevím, na pět rodin bylo jedno auto, jo. Dneska je na jednu rodinu skoro dvě auta, takže ono se i velice výrazně jako dramaticky zvýšil počet aut, takže není to takový, že by ty komunisté byli blbí a nevěděli, že budou třeba parkoviště, ale zkrátka ta motorizace proběhla rychleji, než se myslelo, a těch aut jako je dneska víc. Nevíš, kolik se dimenzovalo na jeden byt parkovacích míst, nebo? Z hlavy to neřeknu. Z hlavy to neřeknu, ale rozhodně to bylo mnohem, mnohem méně než dnes. Než dneska realita. Ale mimochodem na jižním městě si všimněte takového jako zajímavého momentu. A to je ten dnešní stav, jo, že tady je spousta zelených ploch, leckdy úplně nevyužitých trávníků a minimum těch parkovacích. Jo, že vlastně dneska je možné ty parkoviště dobudovávat. Aha. A ani to nemusí být takový, že zničím trávník a vyleju tam asfalt. To můžu dát nějaké zatravňovací dlaždice, do toho nasázet stromy, takže vytvořím takový jako zároveň zeleň, zároveň parkoviště. Jo. Takže tady je paradox, že tady je obrovské množství veřejných ploch a strašně málo těch parkovišť, jo. Ačkoliv by ty parkoviště šla rozšířit. No, trávníků, leckdy zbytečných. Jo. Takže... A proč se to nedělá? Proč to nedělá? No tak jako je to zase, jako je to jistá byrokracie, potřebuje, tak něco stojí nějaké peníze. Teď samozřejmě kdekoliv zrušit kus trávníku, tak je jako nepopulární, že člověk chce mít kde zaparkovat, ale ostatní mu je jedno. Takže mohl by si říct větu, by se mi hodila do titulku, ale nevím, jestli je pravdivá, že stát, případně město, tak kašle na sídliště? To není pravda. Sakra. To bych ani nemohl říct. Ne, já si myslím, že sídliště... Zajímavé je, že třeba po revoluci panovaly obavy dlouhou dobu, že ta sídliště strašně rychle schátrají, lidi opustějí, stanou se problematickými vyloučenými lokalitami. Jo, což se mimochodem místy stalo na západě, proto ta sídliště tam třeba se stavila v 70. 80. letech a teď tam jsou bourána. Jo. Takže se toho obávalo, že tohle potká i Českou republiku, a ono se to nestalo. Jo. Česká republika je zajímavá a její sídliště tím, že tam ta skladba obyvatel, teď to řeknu tak jako hanlivě, jako od dělníka po inteligenci, tak je tady stejný poměr jako v centru města skoro. Jo, že tady nedošlo k té jako stratifikaci, že by z těch sídlišť se staly
periferie, nějaké vyloučené lokality nepřizpůsobivých chudých lidí. Mm-hmm. Jo, takže to se třeba povedlo, že lidé na sídlišti kupodivu rádi bydlej v České republice. Ta obyvatelstvo je tady zhruba stejné, vyvážené a ta péče jim je taky věnována, protože se prostě opravují ty panelové domy, jako udržují, ten parter se dodělává, ty chybějící parky a vybavenost, jo, takže si pomalu se jako doplňujou, ale nestalo se, že by tady vznikla nějaké jako specita, určitě ne v Praze, nějaké jako velké vyloučené enklávy a že by ty sídliště se musela hromadně bourat, což na západě se stalo. Tam jsou prostě projekty, kdy se bouraly třeba v Paříži nebo jako jiných městech jako desítky panelových domů. Tady nic takového neznáme, že by se bouraly panelové domy. Mm-hmm. Až možná jako nějaký vyloučený lokalitě, lokalitách v Mostě nebo někde, jo, ale v Praze ne. Sami. V Praze ne, takže... Takže bych řekl, že tím sídlištím je věnována pozornost a ku podivu Češi v nich rádi bydlej. A asi kvůli tomu, že se na nich špatně nežije. Mm-hmm. Měl jsem známou a ta měla možnost jít bydlet do domku a řekla ne, chci bydlet na sídlišti. Vyrostla na sídlišti a má to prostě ráda. No. Jo, tak rozumím, jako je to vlastně svým způsobem komunitní zase trošku život. Já jsem vyrůstal taky na sídlišti, sice jiným, ale vyrůstal jako 17 let. A prostě, když tam člověk, když tam prožije to dětství, tak jako nějakým způsobem tomu získá vztah. Tak, tady například před sebou máme školu, jo, takže vybavenost. Takže ta sídliště, kromě bytů, bytových domů, tak se musela stavět ta základní vybavenost. A to tak, jak ty děti dorůstaly, jo, takže například jako mateřské školy, jesle, mateřské školy, základní školy. Jo, to byla ta základní vybavenost. No postupně ne, ale prostě to byla základní vybavenost. Jesle, mateřská škola, základní škola, obchodní středisko, zdravotní středisko, tečka. U tohoto většinou skončilo, protože ta vyšší vybavenost typu kulturní dům, kino, velký obchodní dům, tak na to už právě dost často nedošlo. To je to, co se tady dobudovává tu a tam. No a my jsme se teď dostali na místo Central Park, hele, že jo? Central Park, ano. Central Park, který teprve teď se dočkává nějaké parkové úpravy. Protože jak jsem říkal, tak zase jako na zeleň a vyšší kulturní potřeby to mělo být až v dalších fázi rozvoje sídliště, které došlo. Můžeme vlézt i na kopec a něco uvidíme. Možná. No a my tady pokud to tu neznáte, dámy a pánové, tak prostě skutečně mezi takhle paneláky, tak je tady takový dlouhatanský pás, když tak se podívejte na mapách. Vypadá to jak New Yorkský Central Park, až na to, že je to úplně něco jiného jak New Yorkský Central Park. A jsou tady takový kopce. Ano. A ty kopce, to vypadá úplně jako, že to tady fakt je přírodní, to vypadá úplně a nevidíš, přirozeně. A není. Není, co? To je náhodou chytré řešení, protože jak kdo dával pozor, tak ví, že tady pod Central Parkem vede metro, které ano. Se hloubilo z povrchu. Takže proč by tu zeminu, kterou vyhloubili, vozili daleko, když jí mohli vedle tady z ní vymodelovat kopečky. Jo, takže tohle je vlastně ty... Kopečky, tak to je skládka zeminy ze stavby metra. No jasně. Takže to bylo chytré využití zrecyklování toho materiálu, tím vznikly kopečky. Takže jinak tady historicky byla rovina, tady žádný kopec nebyl, že to byly pole. Takže to je taková umělá přírodní krajina, která stváří přírodně kopečky, různé druhy zeleně, má to tvář jako vlastně příroda, jako ideální. A i tady do tohoto z toho parku tak se fakt dá zajít a já jsem tady chodíval v létě. Jsem si tady lehnul na ten kopec a opaloval jsem se. Jo, tak jo. Tady to žije. To pěkné místo. A právě já si myslím, že ten jižák, ty to člověk vnímá, že to je něco negativního, ale já právě si myslím, že zdaleka ne. Jo. Že jižní město je vydařené, dobře, jsou i vydařenější, ale jako ty rozlehlé velkorysé plochy zeleně, která postupně vzrůstá za těch 30-40 let, jak už dosáhla jako slušné výšky, tak je to velmi jako vlastně pěkné. Jo, já třeba bydlím v centru města, jako takovýhle plochy, jako ne, tam de, plocha, kdyby se člověk mohl takhle projít po trávě, hodit tam deku a jako válet se na piknik, no, vlastně nejsou. Jo. Takže gráču, ono to bydlení na sídlišti má své jako výhody. A musím říct, že třeba pro děti je to jako super, jako sídlišní z Praci, že jo, jako, tak to je pověstný, jako na tom sídlišti se dá dělat takové věci, to v centru úplně nejde. Jo, takže já si myslím, že ta sídliště mají své výhody a dovolím si i tvrdit, že pro rodiny s dětmi jsou možná lepší než jako centrum města. Mm-hmm. Protože vlastně tady je víc dětských hřišť, je tady ta školka po ruce, základní škola, všechno, jo, takže jako je to pro určitý typ lidí, no, rodin. No ale mimochodem na zajímavost, to sídliště jako jižní město,
já jsem vlastně neřekl, proč bylo budováno první. No, já jsem to takhle naznačil, jo. Proč jako takhle, proč jako ten sídlišní celek Jižní město byl první. No je to kvůli tomu, že v roce 65 se začal stavit přivaděč vody z Želivky. Jo. Bylo nutné, poté co se rozšířila Praha v roce 64, rozhodlo se, že poroste soustavou těch 4 velikých sídlišních celků. Mimochodem na každý bylo dáno desetiletí zhruba. Že 60. léta bylo 60. a 70. Severní město, 70. a 80. Jižní, 80. a 90. jihozápadní a právě to nerealizované 90. bylo to ruku východní. Ruku v ruce s tím se stavilo metro, předpokládám? Ruku v ruce s tím se ano, rozvíjelo metro, takže C-čko v roce 1975 až 80 bylo prodlužováno k Jižnímu městu, pak se pokračovalo B-čkem, co se prodlužovalo, že jo, napřed na Zličím, potom na Černý most, takže ono to má jako všecko svoji logiku. No ale tady, takže Jižní město, ale tady bylo třeba vystavit teda i novou, no, přivést do Prahy vodu z Želivky. Takže v letech, 70, v letech 65 až 72 se budoval nový přivaděč vody z nádrže na Želivce na Švihově. Mimochodem ten přivaděč, ten tunel je dlouhý 53 km, je to nejdelší vodovodní tunel na světě, jo, takže to jako málo kdo ví, ale to je unikátní stavba. No a také v roce 71 se otevřel první úsek dálnice D1, Praha-Mirošovice. Jo, takže bylo logické, že se to začalo s těma sídlištěma, to velké sídliště začalo růst na jihu, protože odtud tady byl přivaděč vody, tady byl přivaděč automobilu, že, dálnice a hlavně to byla vstupní brána do Prahy od Brna. Jo, takže i takový ten motiv, že člověk jde po dálnici, symbol moderní doby, tehdy ještě bez kolon, že, těch autolech nebylo a bez billboardu. No a teď prostě se před ním začalo na tom kopci rýsovat ty běloskvoucí panelové hradby, jo, to je Prahy nové. Jo, tak to bylo i velice symbolické a působivé. A já mimochodem po té dálnici jezdím denně, no ne denně, jednou týdně. A vždycky mě to fascinuje, že se Praze člověk blíží, jak se vyhoupne za těma prunicima na kopec a teď se před ním otevře to panoráma těch, no, sídliště, jo. Těch zubatých panelových domů. Ty máš rád panoráma sídliště? Sídliští? Ale tak rád, já mám rád každé zajímavé panoráma, i to sídliště je zajímavé. Ale chtěl jsem dojít k tomu, že právě takový ty zubatý domy pak dali přízvisko tomuhle sídlišti Husákovy hradby. Jo, že se o tomhle sídlišti, o těch pražských sídlištích mluví jako o Husákových hradbách, trošku pejorativně, protože ty sídliště jsou na kopcích, kolem Prahy, nad Prahou a právě mají takový ty dlouhé deskové domy, zubaté, jako zubatý profil, že vypadají trošku jak hradby. Jo, takže a ty, na těch starých fotkách, tak už jsou ty hradby takový barevný, jo, ale dříve, že to bylo nové a ty sídliště paneláky zářily skoro bílé, no, tak to opravdu byl působivý jako moment. Člověk jel k té Praze, tak rázem pochopil, že se před ním objevily ty hradby těch moderních domů, že se teda blíží do toho socialistického ráje, že do centra, vlastně socialistické metropole. Jo? Že člověk furt musí pracovat s tím, že ta ideologie byla přítomná. Čau, ahoj. Kousek kolem, tak jsem tě tady naháněl chvíli. Tak, jaký další fanoušek nás najde? Tak. 81 metrů na výšku a jsou to nejvyšší paneláky v Československu. Jo, takže to je král paneláků. Stanice metra Háje, tak se původně jmenovala kosmonautů. Karel Novák se ptá, jakou má panelák životnost. No, to je dobrý dotaz. To je dobrý dotaz. No ne, tak říkám, já myslím, že jsem to tak nějak postupně jako rozmotali během těch několika hodin. A dá se to dělat dobře, ale. Tak všechno se dá dělat dobře.